Realitní makléř Tomáš Farský vám nabízí k prodeji jako celek 2 samostatné pozemky. Každý s vlastní chatou. V oblíbené obci Žalhostice nedaleko Litoměřic. Celková plocha pozemků je 4121 m2 a zastavěné plochy chat jsou 36 a 28 m2. Lokalita nabízí ideální spojení klidného prostředí, krásné přírody Českého středohoří a výborné dostupnosti do města. V okolí se nachází turistické a cyklistické trasy, vinařská krajina i řeka Labe, která dodává místu jedinečnou atmosféru a široké možnosti pro odpočinek i aktivní trávení volného času. Pozemky se nachází v klidné části obce a poskytují dostatek soukromí i prostoru pro rekreaci a relaxaci. Velkou výhodou je blízkost Litoměřic s kompletní občanskou vybaveností a dobrá dostupnost do Ústí nad Labem i Prahy. Díky 2 samostatným chatám je nemovitost vhodná jak pro rodinnou rekreaci či vícegenerační využití, tak také jako zajímavá investiční příležitost.